Typické ráno všedního dne. Úředník Marek je unaven jak nikdy a na cestu z postele do koupelny, ke skříni plné oblečení nebo snad ke dveřím bytu, mu 20 minut stačilo jen tak. Pozdní příchody do práce se ale na jeho pracovišti netolerují, tak snad stihne autobus. Sakra, nestíhám! Zatraceně! Zatraceně! Další jede až za 20 minut! Zase to nestíhám! Přijdu pozdě do práce. A hleme se, co to tady je. Reko, to říkali v televizi, že mám nějaký minuty zdarma v výtačce. No vyzkoušíme to. Výborně. Tak. Je, tohle bych se asi mohl odehnat. Ježiši, to je rychlost! Tak, tohle je opravdu skvělá funkce, tohle se magistrálu fakt povedlo, budu to využívat častěji. A dokonce jsem za to nezaplatil ani korunu.